Dobrý den i ode mne. Já mám pro vás dobrou zprávu. Od příštího roku nedojde k dramatickému nárůstu cen elektrické energie díky tomu boomu solárních elektráren. A řeknu proč. V současné době jsou v poslanecké sněmovně nebo respektive v legislativním procesu tři normy, které eliminují ten případný dramatický schodový nárůst cen elektrické energie pro domácnosti i pro firmy. Jeden je sociálně demokratický návrh a jsou zde dva vládní. Bych vám chtěl říct, že sociální demokracie nebude vetovat rychlé projednávání toho vládního návrhu, tedy nedala žádné veto, tak aby tento návrh mohl být projednán a schválen v prvním čtení. To je návrh, který se týká budoucnosti, tedy že solární elektrárny se nebudou moci stavět na zemědělské půdě, že se budou podporovat jen ty malé elektrárny střešní, že budou zakázány ty ostrovní provozy a podobně. Tedy tento návrh bude podporován sociální demokracií a to tak, aby byl schválen v prvním čtení. Pak jsou tu dva návrhy, které říkají, kde vzít peníze na to, abychom částečně uměli dotovat tu výkupní cenu. Sociální demokracie navrhuje takzvanou srážkovou daň ve výši 50% z té výkupní ceny za 1 kWh. Ten vládní návrh navrhuje 26% na kWh, k tomu přidává další zdroje z poplatků za výjimutí ze zemědělské půdy a z emisních povolenek. Já bych chtěl říct, že tyto dva návrhy jsou dobrým nosičem k tomu, abychom se pokusili o průnik těchto dvou návrhů na jednání hospodářského výboru, a to tak, aby jednání hospodářského výboru proběhlo pravděpodobně v úterý příští týden, tak, aby třetí čtení těchto norem bylo ukončeno nejpozději v pátek příští týden, tedy aby norma platila mnohem dříve a bylo tedy zajištěno, že od nového roku nebude dramatický růst cena elektrické energie ani pro domácnosti, ani pro firmy. Tedy tady to je postoj sociální demokracie, která za prvé předkládá svůj vlastní návrh k řešení té problematiky a za druhé bude velmi konstruktivní k těm návrhům vládním. Děkuji.